Cvičení na boku, na krční a hrudní páteř. Je třeba ležet skutečně na boku, aby člověk neležel na bokobřiše nebo bokozádech. Hlava, aby nebyla moc vysoko, nebo aby nebyla spadlá nebo někam přetočená. Opravdu tady musí být krční páteř v prodloužení hrudní páteře, kdy je třeba se opravdu uvelebit. Tak nesmí být vystrčená brada, takže bradu zastrčit a hlavu zasunout jakoby dozadu. Nohy mám pokrčený a jdu cvičit s vrchní končetinou, teda s vrchním ramenem. Takže nejdřív stáhnu rameno a povolím. Jo, několikrát. Nesmí to bolet. Jo, je to na uvolnění trapezových svalů, hlubokých krčních svalů a na uvolnění krční páteře. Takže takhle stačí. A potom jdu jemně kroužky ramenem na boku. Je to i na uvolnění lopatky, ramene, krční páteře. Zase ta krční páteř se nedráždí, takže i v případě, pokud by tam byl třeba výhřez nebo kořenový dráždění, tak to vůbec tomu tělu nevadí. Takže jemný kroužky v rameni. Tak a potom nechám si ruku spadnout z postele. Jo, nechám ji sjet. Jo, nesmím se nikam kutálet, pořád jsem na boku a ruka volně visí dolů. Tím pádem lopatka se odtahuje od páteře a protahují se svaly kolem lopatky, tam, kde to většinou píchá. Tak, pak vrátím zpátky a nechám ruku dlaní nahoru padnout jakoby za osu těla a potom dlaní dolů a nechám ji nataženou v lokti a nechám ji za tělem. Tím se protahuje paže, můžeš to cítit i tady na přední straně ramene, a je to hrozně příjemný. Tak a pak začnu nejdřív malý kroužky nad ramenem. Jo, pozor na rameno, nesmí výjíždět nahoru, pořád si ho hlídám hezky, aby bylo usazený tam, kde má. Takže začnu nejdřív malý kroužky a potom postupně zvětšuju až vlastně před a za tělo. Jo, i před obličej a vlastně zlehka protahuju. Zase těch kroužků stačí pár, a aby se to nepodráždilo. Jo, pak můžu si protáhnout prsní svaly, že nechám ruku nataženou v lokti a jedu za osu těla a tady vlastně se mi protahuje prsní sval a vlastně celá paže a podle toho, kde mě to nejvíc tahá, tam chvilinku zůstanu a jdu malinko dozadu a vrátím ruku zpátky. Pokud ta bolest nepřejde, tak je třeba zase se sklidnit, lehnout si do úlevové pozice a vnímat, kde tě to tělo bolí. Pokud je to krční páteř, tak vlastně protahuju zase krk, jenom takhle zlehka. Pokud je to spíš v hrudníku, tak protahuju hrudní páteř a to bude v jiném videu. Tak děkuju za sledování a zpětnou vazbu. Pokud cokoliv, tak určitě se mi ozvi. Tak ahoj.